Poprvé v roce 2021 a po více než 5 měsících se A-tým Pirátů sešel k tréninku. Družina kouče Petra Martínka doznala od prosincových jednotek na ledě změn a na fotbalovém hřišti v Drouškovicích odstartovala přípravu na novou sezónu. Mezi 15 hráči nechyběla řada nováčků, někteří však nemohli dorazit kvůli pracovním povinnostem. Hlavní trenér na úvod naordinoval fotbalové zápasy menších mužstev na malém prostoru, prokládané cvičeními na výbušnost, a hlásil se mu mimo jiné i Jaroslav Kůz, jenž v předčasně ukončené sezóně nastoupil do jediného mistrovského utkání, v němž si připsal 4 kanadské body za 2 góly a stejný počet asistencí. Jardo, jak je to pocit po takové době trénovat s týmem? Zvláštní, protože já jsem v květnu na tréninku společně asi po 8 letech, takže je to taky vtipný, jo? Ale je to příjemný, zase je to něco jiné, než když člověk trénuje sám a jste v partě lidí, že jo, a je to dobrý. Uvažoval jsi o tom, že by si se připravoval sám vzhledem k té dlouhé pauze, kdy jste se nemohli sejít, nebo možná ta pauza se hrála roli v tom, že jsi začal s manšaftem? Já si myslím, že tak i tak, jo. Nevím, jestli v tom se hrála úplně roli ta dlouhá pauza. Já si myslím, že bychom se nescházeli, byť samozřejmě je to krajská liga, všichni máme nějaký práce, takže to nebude pokaždý ve 100% účastí, ale každý rád v té společnosti, sešli jsme se tady ve směs Chomutovský, jsme se nějak vrátili zase dohromady, takže si myslím, že každý bude rád za společný trénink. Jaký byl ten první trénink? No, tak já nevím, jestli to vidět na mě, ale nebo na ostatních, ale v pohodě, že jo, tak samozřejmě člověk, nevím jak kluci, ale tak já se snažím nějak udržovat celoročně, dneska to moc nebylo vidět, ale říkám, no, trošku jsme se zadechali, ale myslím, že to bude lepší a lepší. Jak už bylo avizováno, kromě přípravy na suchu čeká na Ačko rovněž příprava na ledě, což umožňuje uvolňování vládních opatření proti šíření koronaviru.